Možná vás někdy napadlo, jak a proč nás vůbec kopřiva žahne, když se jí dotkneme. Žahání představuje u kopřivy obranný mechanismus, který agresora velmi rychle naučí, aby se jí příště raději vyhnul. Celou rostlinu pokrývají chloupky, takzvané žahavé trichomy, což jsou drobné protáhlé útvary zakončené hrotem. Když se kopřivy dotkneme, hrot se ulomí a způsobí v kůži mikroskopickou ránku, do které proteče směs látek z rostliny, vyvolávající svědění a zarudnutí. Dříve se mělo za to, že tyto žahavé chloupky obsahují kyselinu mravenčí, kterou obsahuje například právě mravenčí jed a jed včel. Poslední výzkumy ale ukazují, že je to směs tří chemikálií. Histaminu na podráždění kůže, acetylcholinu na vyvolání pocitu pálení a serotoninu na zvýšení účinků dvou předchozích látek. Histamin se vyskytuje v menší míře ve všech našich tkáních a ovlivňuje koncentraci hladkých svalů, propustnost kapilár, funkci srdce a centrální nervové soustavy. Acetylcholin funguje u mnoha živočichů, včetně člověka, jako přenašeč vzduchu v nervové soustavě. Porucha acetylcholinových drah v mozku je natolik významná, že může způsobit mimo jiné Alzheimerovu chorobu. Serotonin se pak běžně vyskytuje v krevních destičkách i v centrálním nervovém systému, kde rovněž funguje jako významný přenašeč vzduchu. Zmíněné složení je obvyklé u nejrozšířenějšího zástupce rodu, tedy kopřivy dvoudomé. U jiných druhů se poměr látek může lišit. Kopřiva ale zdaleka není tak škodlivá, jak by se mohlo zdát. Jako jíchu, tedy vyluhovanou, ji lze použít sobě velmi účinné hnojivo, nebo jako postřik, odpuzující hmyz. Můžeme ji rovněž přidat do salátu, do nádívky, nebo z ní připravit chutný špenát. A je to také rostlina léčivá, protože obsahuje velké množství látek, které jsou lidskému organismu prospěšné. Díky, že jste video dokoukali až sem. Napište do komentářů, jestli se vám tahle série, kde vysvětlují proč a něco, líbí a co byste chtěli vidět příště. Díky.